Space Invaders je hra na NES. A zajímavý je, že tam mám rekord 960 a na prvním jsou tam dva rekordy. Na druhém jsem já, 960 bodů. A na prvním je Martin, 960 bodů. Tak jsem zvědavý, nepamatuju si, jak to vypadá, ale asi to bude ta základní verze černobílá. Se mi nezdá, že by na NESu byla černobílá. Uvidíme. Ne, je barevná aspoň. Tak aspoň tohle je vylepšení. Tak uvidíme, pro jednoho nebo pro dva. No ale jinak to vypadá, že to nebude nijak vylepšený. Pro jednoho. Jo. O, tady ta grafika je nějaká... ten design těch nepřátel je takový nějaký divný. To není ani ono úplně. No ale aspoň je to hratelný. Mě zajímalo, když tohle to programovali, jestli tady naprogramovali tu chybu. Že se to... No asi to museli udělat, protože v originále údajně ono taky je otázka, co je pravda, že jo. Se rozšíří vždycky takový keci, všichni tomu pak věří, opakujou to a ve skutečnosti to vůbec tak nebylo třeba. Že ten, kdo to naprogramoval, tak to nestíhal ten hardware údajně. Proto se to zrychlovalo. Au. Když tam těch nepřátel bylo míň, ale když to potom někdo předělá na rychlejší hardware, tak by se to samozřejmě nezrychlovalo. Bylo by to furt stejnou rychlostí, takže by se tam to začátečnické zpomalení anebo to zrychlení časem muselo doprogramovat. Navíc vlastně. No, jak říkám, kdo ví, jak to bylo, protože taky mi přijde divný, že jediný, co by se jako zrychlovalo, by byly ty nepřátelé. Ale střely a hráčová raketka by byla furt stejně rychlá, tuto najednou stíhá. To se mi nějak nezdá. Když už by to hardware nestíhal, tak by nestíhal celou hru, ne? A ne jenom rychlost chození tady těch příšerek. Každopádně... Mělo by to být o tom, že ufoni napadají Zemi, nebo planetu, nebo cokoliv. A když dosednou dolů, tak je konec hry, ať mám kolik životů chci. To taky určitě vyzkouším. No tady to mě má chránit a ono mi to tady spíš překáží. Ale je důležitý tady trefovat ty příšerky takhle ze strany. Protože oni se vždycky posunou dolů, až když dolezou ke kraji obrazu. Takže je dobrý to takhle zúžit, tu jejich armádu, aby dlouho chodili do strany. Teda málo kdy, nebo co nejdýl chodili, než narazejí na stranu a popolezou dolů. Takže když je budu vystřílávat tady ve prostředku, tak oni furt zůstanou široký vlastně, ten jejich pluk. A budou chodit rychle dolů, což já nechci, takže musím zkrátit tady ze strany. Občas nahoře letí ufon, který myslím dá akorát body, když ho trefím. A ještě na tom automatu to bylo tak, že to byla černobílá hra, ale přes ten monitor byla daná průhledná folie, barevná, která měla nahoře třeba tamhle, že to UFO je fialový, tak tam byla fialová folie. Pak byly dáme třeba světle modrý pruhy, potom fialový, potom žlutý dole. A tady u těch baráků červený třeba, jestli to je autentický teďka. A ono, jak to prosvěcovalo, tak to vypadalo, že je to barevný. Ale právě když byl nahoře třeba fialovej a pak sjel dolů, tak najednou změnil barvu na červený, jo, protože tam byla ta červená slída. Jo. A tady je to udělané taky tak, jak jsem koukal. Tady teda nic, žádnou slídu přesto nemám. Ale když on má barvu nahoře nějakou, ten ufon, a sjede dolů, tak najednou má barvu jinou. No, tamhle nahoře... Puste mě do hry. Tamhle nahoře... Jsou zelený.
úplně nahoře jsou zelený, až dojdou dolů, tak budou světle modrý a pak budou fialový. Určitě. Myslím, že jsem to před chvílí zahlíd. Ještě jsou zelený, já je schválně nechám, aby byly široký, aby rychleji šlezly dolů. Jo. No počkat. Oni zmutovali, oni jsou úplně jiný ufoni teďka. Nahoře jsou takový ty jiný a dole jsou takový ty ježatý. Pořád jsou stejný. Jau. Tak já nevím, co se s nima stalo. Au. Já to nestíhám tady sledovat. No ale teďka už jsou všichni světle modrý. A dole začínají žlutý. Takže oni tam naprogramovali i takovýhle věci. No ale oni prostě ty poslední jsou jiný. Game over. No to zkoumám a teď nevím. Nahoře, aha, jenom ta horní vrstva jsou jiný. Pak jsou dva ježatý a pak jsou dva kulatý. Jau, člověk tady nemůže v klidu ani nic nedělat. Tak já to teďka budu hrát schválně blbě. Budu to střílet tady ze spoda. Vůbec mi to nepomůže, protože oni budou padat dolů rychlejiš. No, aspoň je to hezky plynulý. No, tady to mám, ale ufon. Škoda. To mě má ochraňovat, akorát mi to překáží, že to musím sám prostřílet, ty štíty. Takže dole jsou žlutý, schválně si tam mají, já bych řekl, že úplně dole budou červený, nebo tady. Jak tohle je červený, tyhle ty bariéry. Tak až se dostanou tam, tak to bude určitě taky červený. Ještě mě zajímalo, jestli ty bariéry sežerou, nebo co se stane, až do nich vlezou. Ufona jsem trefil pěkně, zapadé ho jenom. Což je taková těžká věc a jenom zapadé. Kolik je za jednou? Hele, už jsou červený. Už mi žerou ty baráky. No jo, oni se žerou, okamžitě. 500 bodů. Jo, aha, 10 za ufona. Za každýho ufona. 20, 30, 40. Tady ty jsou za, ty ježatý jsou za 2. Za 20. A ty nejmenší jsou za... To už se nedozvíme, protože ufoni dolezli až dolů. A i když mám jeden život ještě, tak už je konec hry. No a to je celá hra. To je vlastně úplně všechno teď. Teď já můžu hrát jenom furt dál a dál a dál. Ale ufon ukazuje otazník, takže asi mi dává různě body. Tamhle nahoře ufon ukrad Y. A přines Y. Proč ho krad? Jsi to rozmyslel, chtěl napravit tu zlodějinu nebo co? Tak pro dva, já když to dám pro dva, tak to stejně pro dva najednou nepůjde. Ale to by bylo zajímavé, kdyby to šlo najednou. No nejde, no. To je škoda. A to zkusím teďka... Ale... No tak... Trefil jsem dva a hned jsem umřel. A teď hraje druhý hráč. No, já to tady resetnu nějak. Kde to resetnu? Reset. Tak bych nečekal, než ten druhý hráč... umře. Dám si ještě jednu ostrou hru. No a to bude všechno, protože tady na tom nemá co cenu co hrát. Ale je zajímavý, že jsem se tady zase dozvěděl nové věci, že tady opravdu naprogramovali i ty barvy, že fungují podobně jako ten překryv pro ten monitor barevnej. To mě třeba vůbec nenapadlo, že by to takhle udělali. Že opravdu ty ufoni měnějí barvu, jak jdou dolů. No ale to je asi tak to jediný. No a že mají trošku jinou grafiku, já skoro nepoznávám. No. Nebo grafiku design.
tady to mi nejvíc překáží. Asi to stejně musím rozstřílet. Abych měl výhodu. No, samozřejmě je nejlepší nechat si tam ty, co jsou nejvejš, aby měli co nejhubenější. Ale teď jsem trefil za 100 hezky. Asi jak rychle ho trefím třeba od té doby, co vyletí. Takže potřebuji nejhubenější armádu a co nejvejš, aby byli. Aby měli dlouhou cestu dolů a dlouhou cestu ke kraju. Ještě bych tady měl mít jako místo trošku na to, abych tady já mohl manévrovat. Tak, teďka je to ideální, teďka, akorát, že tyhle jsou zase blbý, že jsou malý. Ten poslední se blbě trefuje a teď mi to vyšlo. No a tohle vypadá úplně stejně a právě v tom druhém dílu na hracích automatech tam je každá ta letka jiná. Mají tam různý druhy, nejenom, že různě vypadají, ale různý efekty dělají a podobně. Některý i vracejí střely, pokud je netrefíte do prostředka. No, tohle je vlastně furt dokola, no. Myslím si, že se to ani nějak nestěžuje. Je to furt stejný. Aspoň teda ten originál, tady to nevím. I když já jsem ten originál taky nikdy moc nehrál. To nijak nebralo. Protože co na tom je? Jednou to se mi líbil spíš Galaxian. To je vlastně taky podobný. Je to hezčí teda, barevnější. Ty nepřátelé tam dělají různý nálety. Ale taky je to jenom jedna letka. A když ji vystřílím, tak je tam potom druhá úplně ta samá a furt dokola. Ale tam je to prostě nápaditější. A i když to vypadá taky tak jednoduše, tak prostě ty nepřátelé dělají různý nálety. Když se to nezdá. A musí se na to nějak reagovat, aby ty nálety nedělali, nebo abyste se jim vyhli. No tady to je furt jenom to samý. No. Jediné, co se děje náhodně nebo jinak, než předtím, je, že náhodně vystřelí. No. To je jediná věc a občas, že tam letí ufon, který ale nic nedělá, to je jenom bonus. A ještě se mi ukrutně nelíbí ta raketka moje. Takový, to ani není raketka, to je prostě nic. No, jsem ve třetím a furt to samý. Možná bych ještě věřil tomu, že třeba častěji střílejí ty ufoni. Myslím, že někde jsem to viděl, ale nevím, jestli to bylo na automatech nebo nějaký jiný, že potom sypali opravdu hodně. No, tak to je všechno. Tak já tady budu jenom čekat, dokud neumřu. Zkusím trefit ufona. Na 100 pěkně. Čekal jsem, že bude házet ufon. Teda, no, je to vlastně všechno, jsou to ufoni. Au. Jsem se díval, jestli jsem trefil toho nahoře. Mezitím mě tady někdo kuchnul. Tahle střela mu šla sestřelit. Nevím, která to je. Aspoň to tak vypadalo teda v té rychlosti, jestli jsem si dobře všimnul. Tak některý střely jdou sestřelit. Je to teda teďka poprvé, co jsem si všimnul, že jsem něco sestřelil. Zatím to vypadalo, že i když vypadají jinak, tak sestřelit nejdou. Žádný.
Tohle možná nedám už. Prčic. To bylo moc brzo. To bylo moc pozdě. Brzo. Pozdě. Au. Game over. Tak mě zabil ještě dřív, než si sednul. No, tak to by bylo všechno, no. Tak k tomu nejde co říct. A nemá smysl to hrát, podle mě, furt dokola. To už bych... No, jak říkám, no. Jo, ono tam bylo v obráceně, to Y. Ono odnec, otočil a přines. Připadá mi, že tady na rozdíl od arkádové verze jsou ty baráčky dole nějaký moc tlustý. Ale to už je detail, no. Takže vypínám a půjdu losovat další hru. Takže to máme tady. Odečteme posílení platform. Vylosujeme platformu. Tak, co pak to bude? A bude to Amiga. Tak tady vůbec nevím, co můžu čekat, ale vím, že můžu čekat to, že se dlouho bude načítat losovadlo. Tak tady. Tady. A než se to načte, tak můžu říct, že tady na tom odkazu si můžete prohlídnout seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a za to získat tady pod kameru nějaký odznak s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Zároveň si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a teďka vylosuju hru na Amigu. Doufám, že to bude něco z roku 90+. Ideálně tak 94 možná. To byly nejlepší hry. Ale jelikož je tam hodně her, tak tam bude hodně i těch starých, který jsem vůbec neviděl. Což je taky dobrý. Jo. Hry, který jsem vůbec neviděl a neznám. Přicházet na ně. Tak zvětš se. A jdu na to. Tak co pak to bude za Amiga hru? Star Glider. Tak to neznám. Doufám, že to nebude 3D, protože by to bylo hrozně pomalý. Ale bude to něco. Star Glider. To zní jako star jako hvězdy. A glider jako nějaký klouzací křídlo, kterým se lítá z kopce do údolí. Takže to bude nějaký vesmírný plavidlo asi. Ale zní mi to jak nějaká jednodisketová hra. I když vlastně jsem tady objevil už minule takovou strašně propracovanou vesmírnou hru, kde se dalo přistávat na planetách úplně šílený. No a že bych objevil takovou druhou, to se mi moc nechce zdát, ale určitě nějaký takový se ještě objevovat budou, když jich tady tolik. Tak jsem zvědavý, co to bude. Doufám, že to rozjedu. A mohlo by to být trošku navíc disket a trošku z novějšího roku a ne z nějakého 1980. A hlavně, ať to není 3D. A jestli je to 3D, tak ať je to skutečně ve vesmíru, aby se to trošku hejbalo. Jestli to bude někde na Zemi, a to by tam nebylo zase to star asi. Nebo to může být možná nějaký lítání rogalem třeba. A s vesmírem to nebude mít nic společného. No, to se dozvíme příště.